Lačo Gives, vítám vás u další epizody pořadu Tuke Talk, tentokrát z brněnské kavárny Industra. Mým hostem je modní návrhář Kevin Bagár. Ahoj, Kevine. Ahoj. Ty jsi měl svou první show letos v létě na Prague Prideu. Jaký to bylo? Bylo to skvělý, bylo to jakože stresující, ale splnil jsem mi sen. Bylo to fakt náročný, protože jsme ten den stihli 2 show. Vlastně byla to jedna spolupráce s Prague Pride a pak druhou jsme chtěli soukromou, ale zvládlo se to a nemůžu se dočkat na druhou kolekci, no. Tvoje kolekce je unisexová. Ano. Proč je unisexová a jak vlastně tvoříš, jak jsi ji vytvořil? Tvořil jsem ji, aby se líbila každému, jo, aby prostě se tam našel každý v tom mým jedinečným stylu, který si vytvářím, a tohle kolekce hlavně má vyzařovat Kevina, kdo je Kevin Bagár, jaký styl bude jako vytvářet a co to bude za značku. Hodně tomu dominuje černá barva, ano. Ale jsou tam i jiný barvy, tak popíšeš, jak vznikala, jako co je ta filozofie za tou kolekcí? Ta filozofie za tou kolekcí je taková, že je to probuzení. Je to vlastně probuzení nového jakože modního návrháře a pak, aby se aspoň jeden kus líbil jednomu člověkovi. To pro mě jako znamenalo hodně, aby prostě se to dalo i mixovat, ten styl, dá se tam vytvořit několik stylů v této kolekci. Si myslím, že tam je rockovej, zároveň sportovní a elegantní. Vím, že prostě je to pohodlný a zároveň se prostě s tom cítíš fajn. Jsou tam i nějaký barevné prvky. Červenou barvu jsem vybral, protože je to život. Je to hlavně jakoby krev, která nám je v našich jako, jo, v těle, a bílá je prostě takový to světlo. A to pro mě, a ta černá je to právě ta tma. A spojení je to prostě probuzení, zároveň i začátky nový a symbol ty červené, je to i síla. Jak dlouho jsi pracoval na té kolekci? Ty jo, tak intenzivně jsem na ní pracoval jakože fakt rok a pak jakože už na ní pracuji přes skoro 2 roky. A tento rok se to fakt jakože prorazilo. Kolem sebe mám už nějaký tým lidí, který mě pomáhal a je to skvělý. Jaká je vlastně tvoje cesta k tomu návrhářství? Ty jsi mladý kluk, je ti 25, tak vlastně co jsi vystudoval a jak jsi se vlastně dostal k tomu, co děláš? Já jsem vystudoval modního návrháře, fotograf, designer, grafik a studoval jsem to v Anglii a k tomu jsem měl vlastně, že jsem se tomu dostal, tak to přes mámu, vlastně to byl její takový jakože koníček, který nás vlastně odmala oblíkala a vedla mě k tomu, ani že by jako věděla, že mě k tomu vede. Vlastně jako odmala i vlastně teďka v téhle době nás to furt nějak spojuje. Že vlastně z tady tuhle kolekci jsme vlastně ušili s mámou, že jsme ji prostě šili s mámou, že jsme ji jako dělali jsme si doma dílnu a jsme jeli. A prostě jako proč i tohle kolekce pro mě tak znamená, je protože to kus mámy a kus země a spojilo nás to úplně strašně moc. A o to je to prostě silnější a krásnější, že to mám furt ještě sdílet s tou mámou. Co jsem vlastně chtěl říct, je, že nějak směrovala asi máma odmala. A pak jsem to studoval, pak jsem si vzal takovej od toho takovou pauzičku chvíli. Jel jsem cestovat a sbírat zkušenosti, nějakou inspiraci. A pak jsem vlastně jel zpátky domů do Anglie a to jsem vlastně nevěděl, co budu dělat vůbec. Tak jsem se rozhodoval mezi studií anebo vlastně jít do Čech, protože jsem vlastně tady nežil, že jsem nějakou dobu v Anglii. Měl jsem tady rodinu, se kterou jsem vlastně nestrávil čas vůbec. Měl jsem babičku, mám tady, s kterou jsem chtěl taky jakože ještě si ji užít nějak.
A protože rodinné vztahy strašně jakože jsou pro mě důležitý. Hlavně ta rodina a vlastně odkud jsem. A taky kvůli tomu jsem ztrácel trošku i možná už to romství, že jsem vlastně byl tak zajetý v té, jakoby v tom jiném světě svým. A žil jsem úplně jiný život vlastně. Vlastně, když jsem se vracel, vždycky jsem byl třeba na dovolenou nebo prostě jenom tak na prázdniny, tak jsem se vracel do takového toho svého, odkud jsem vlastně vždycky. A takhle mě to sem spíš táhlo, zpátky sem, tak jsem vlastně dal šanci tomu, že prostě pojedu do Čech. Začal jsem prostě tady makat a poznal jsem skvělý lidi, kteří mě pomohli vlastně nějaký ten můj jakoby sen, který jsem měl třeba, já nevím, 5roční, 10roční plán, že se tam nějak prostě postupně dostanu, tak se to prostě tak všechno zrychlilo, že prostě jsem ani nevěděl a prostě jsem tady dneska vlastně. Mě, když jsme se potkali poprvé, tak hrozně zaujalo, jak jsi mluvil o tom, že se cítíš mnohem jistěji ve vyjadřování v angličtině, Určitě. než v češtině. Mm-hmm. Čeština je vlastně teda asi docela těžká pro tebe. V kolika letech vlastně si odjel? Tak odjel jsem 7 a bylo to strašně takhle. Do té angličtiny se dostat bylo jednoduchý, jo. To prostě jsi dítě, ani to prostě nevnímeš nějak asi. A angličtina byla prostě pro mě třeba 10 let, prostě, který jsem se věnoval a strašně jsem chtěl být na tom levelu, jak ty Angličani prostě. A taky jsem přišel k tomu, že prostě Angličan se mnou hádal, že prostě ne, že prostě nejsem Čech, nebo že jsem Angličan, nebo blablabla, že jsem musel mluvit česky, aby mě prostě uvěřil, no. Mluvit česky, protože jsem chtěl být zase na tom levelu, jak na té angličtině a nebyl jsem tam. Takže jsem potřeboval to naladit a je to strašně těžké. Já si myslím, že čeština je strašně těžký jazyk a vůbec, když už někdo dokáže jako i cizinec mluvit, tak je to prostě wow. I takhle s rodinou, třeba mám půlku rodinu, kterou mluvíme jenom anglicky, protože v češtině to pro nás prostě nám to nejde. Jistý jsi v angličtině, češtinu zvládáš velmi dobře. A kde je v tom romština? Mluvíte romsky doma, nebo jak to máš ty? Jako romsky nemluvíme doma a tomu nějak jakože rodiče nevedli, což je chyba. Ale zase babičky, takhle, jako oni mluvili. Táta spíš mluví romsky jenom se svojí rodinou, nebo když jakoby je nějaká slavnost, tak mluví mezi sebou romsky, což mi vždycky se líbilo to poslouchat a jakoby jako ptát si, co to znamená, nebo o čem mluvíte, abych věděl. A takhle jsem se já postupně jakože učil jakože romsky. Já neumím jako mluvit, jako umím nějak jakože to ovládat. Když by se musel jakože by komunikovat s někým, tak to dokážu, ale je to prostě lámavý. Tak spíš rozumím perfektně a poslouchám romský písničky, mám to rád a já si myslím, že romský jazyk je úplně nádherný, když se používá správně. Ty jsi odešel do Anglie s rodinou jako 7letý kluk. Mm-hmm. Když srovnáš život tam a život tady, kde se cítíš víc doma? Jaký to pro tebe je? Se mě někdo ptá a ptá se mě, když mluvím o sobě, tak řeknu, že jsem Čech, ale cítím se spíš jako Angličan, protože mluvím anglicky, vyrůstal jsem mezi Angličanama, měl jsem kamarády Angličanů, ale žil jsem i ten dvoj život, že jsem prostě odjížděl semka a ty kamarády jsem si vytvořil i tady. A pak proto to možná bylo i pro mě náročnější žít ty dvoj životy a prostě jsem už se musel někde usadit. Potřebuji se usadit a furt s tím mám ještě problém a nejsem jako na té, jakože tam, kde chci být, ale to přijde. Je to cesta. Je to cesta. Tak tvoje první kolekce je venku, ale co budoucnost a Kevin Bagár? Pracuješ na druhé kolekci? Ano, pracuju už právě teďka. Začínám kreslit a už mám půlku kolekce vlastně už jako vymyšlenou. Tahle kolekce bude, dá se říct, úplně jiná. Bude vlastně, nechci moc jakože říkat, ale strašně se těším, protože to bude úplně něco jiného. A bude to fakt už mega show. Konečně budu moct jakože ukázat fakt, kdo jsem a tak se na to těším.
je to skvělá akce. Moc ti držím palce, Kevine. Těším se na tvou další kolekci. Věřím, že to bude super. Děkuji. A díky za tvůj čas a Já za rozhovor. za pozvání. A vy se mějte krásně, těším se na vás u dalších pořadů Tuke TV a nezapomeňte nás odebírat na všech našich sociálních sítích, na Facebooku, na Instagramu, na TikToku nebo na YouTube. Mějte se krásně.